jako my ne, ale vy to vlastně. Právě, ale jak to není vidět a když jsme koukáme přes to okno. Pešku, budeš fotit? Ta značka nebo jako? Čau. Jo, tam jo. Krásný svátek. Málo, to aby to hořelo moc. Ne, jo, snažím najít ten knot, a dobrý. Teda nechci se jí, pardon. A dobrý, už. Nebo ne? Ne. Jo. A já mám. Vy jste kouknout do tramvaje a pět. Jste pojď kouknout do tramvaje. To je hodně krátkej čas, teda dlouhý čas. Jestli chvilinku vydržíte se nehýbá teďka, děkuji. Super, děkuji moc. Začni se hýbat. Okay, sure.